Takže čau, já jsem Falenka a tady to video bude fanfikce, kterou jste mi doporučil někdo z vás na Twitteru, protože mi přišel tweet a psala mi tam nějaká slečna o nějaký fanfikci, tak já jsem si ji přečetla a strašně mě to zaujalo. Říkala jsem si, fakt jako je to dobrý, je to zajímavý a je to jakoby první fanfikce, kterou čtu o sobě, tak jsem si řekla, že bych to jakoby mohla zkusit natočit. Nebudu z toho dělat nějakou sérii, nebo jako možná, když se vám to bude fakt hodně líbit, tak bych třeba natočila další díly. Každopádně moc fanfikcí o mě není, takže jako kdyby náhodou někdo chtěl, mě to baví strašně číst, tak můžete napsat třeba o mě, o nějakým youtuberovi, nebo třeba já s nějakým fanouškem, něco prostě, cokoliv, budu strašně ráda a pak mi to můžete posílat nejspíš na Twitter. Twitter a všechny sociální sítě jsou když tak dole v popisku videa, kdybyste je neznali. Ale než přejdeme k té fanfikci, tak Jaromír Jágr dal na svůj Facebook takový video, že vyzývá všechny, jak děti, tak dospělí, prostě celou Českou republiku, k tomu, aby se začali víc hejbat. A on na svůj Facebook dal video, kdybyste ho neviděli, hodně vám ho dolů do popisku, a tam řekl, nebo tam spíš ukázal takovou pózu, takovej cvik, nevím, jak jinak bych to prostě nazvala, a řekl, ať mi tady tu jakoby, kruci, pózu, to je... Ať prostě tady ten cvik zkusíme taky udělat, ať ho třeba natočíme, anebo to vyfotíme a dáme to na Instagram pod hashtagem dáš to. A já jsem si takhle řekla, že to zkusím udělat tady v tom videu, protože mi to prostě přijde super podporovat sport, já si myslím, že je to skvělý a aspoň se třeba takhle ode mě to jako dozvíte vy. Takže já jdu teďka zkusit udělat ten cvik, co on udělal. A mým cílem je teda si vzít takhle lžičku do pusy, na to položit vajíčko a udělat holubičku. Aha, tak to... Kuro, já... To je celkem dobrý, jako není to zas tak těžký, ale zkusím to ještě. Já si myslím, že celkem dobrý, zkuste to i vy. Mám to tady na notebooku, takže si neříkejte, když se tady takhle něco bude hejbat, ale mám tady notebook, že to zase nechci číst z mobilu, že je takový malý a nechtělo se mi sedět u stolu, že tam prostě svítí sluníčko a takový problémy, takže prostě... Takže první část. Prolog a deník. Falenka. Ahoj, tak abych se představila, jmenuji se Andrea. Je mi 19 let a natáčím na YouTube pod přezdívkou Falenka. Mám přes 300 000 odběratelů, ale nikdo ze třídy mě nezná. A nemám to zapotřebí. Ve třídě nejsem nějak oblíbená. Šikanuje mě partička holek. Klaudie, Klára, Markéta, Karolína, Nikola a dost slavná youtuberka Get The Look. Říká se mi Fal anebo N. Get The Look. Nazdárek, jmenuji se Lucka. Patřím do partičky holek, co šikanou Androu aka Falenku. Je mi 20 let. Říká se mi Lou. Lou, Lou. Lou, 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 Lou. To je jedno. Crrrr. Ach, posranej budík. Neřvi tolik, jo jo mami, ach zase škola, počkat, konečně po těch dvou dnech můžu zase šikanovat N, konečně, chystáš se, jo mami, začala mi hrát písnička od Bena Christová, Kolotoč, zvedla jsem se a to kdo mi volal, Kája, ahoj Lu, jdeš dneska do školy, jo jdu, proč, Andrá má dnes narozeniny, Lu, jo jasně, a co s tím, pohled Fal, právě mi volá neznámé číslo, prosím, ahoj Fal, tady Kája. Cože, Kája mi volá? Ano, hodně štěstí a zdraví tvým 19. narozeninám. Ježiši, děkuju, Kájo. Není za co. A mám pro tebe dárek, tak přijď dneska do školy. Ahoj. Nestačila jsem nic říct a vypla to. Ve škole. Ach, čekám, až otevřou školu a mezi tím uvidím Káju, jak se ke mně přibliže. Kája ke mně přišla. Ahoj, Fal, tady máš dárek. Jej, dík, to se ale nemusela. Rozbalila jsem to a tam na mě vykoukl deník a na něm bylo napsáno pro Áju. To je nádhera, Kájo, děkuju. Tak tohle byla první část, takový úvod a teďka je tady další část a ta se jmenuje Martine. Díky a Káju jsem objala. Nemáš za co děkovat. Pojďte do školy, vyhlásil školník a my mohli jít. Andreo, zastihl mě hlas ve třídě. Otačila jsem se... A tam stála Lu. No, pojď se mnou. No, ale prvně se vybalím a nachystám na hodinu, jo, Lu? Tak za prvý, neříkej mi Lu. Za druhý, říkej mi paní. A za třetí, tohle nepočká. Řvala na mě přes celou třídu. Všichni se začali smát až na Káju. Tak pojď. Jo, dobře, paní. No, já se myslím.
Tak jdeme za školu. Co? Máš tam překvapení. Vešla jsem do zahrady a co tam nevidím? Martina z kanálu, jmenuju se Martin. Spadla mi brada. Martine, s Martinem jsem kdysi chodila, jenže pak se se mnou rozešel a od té doby ho vídám jen přes YouTube. Ahoj, N, co tady děláš? Myslela jsem, že bydlíš na druhé straně Prahy. No to je na trochu delší povídání. Ale a jdeme na další část. Ono to je strašně po malých částech a zatím tady není nic zajímavého, ale přijde to. Protože další část se jmenuje Vadim. Crrrr, ach ne, zvoní na hodinu, budu muset jít, tak pa. Čau, ještě tam je tak pa. Tak pa. Tak pa? Andreo! Ano, paní učitelko, proč jdete na hodinu pozdě? Omlouvám se, byla jsem na toaletě. Ale to není poprvé, ještě jednou se toto stane a napíšu to rodičům na e-mail. Dobře. Běž si sednout, pokárala mě učitelka. Dnes k nám přijde nový žák, jmenuje se Vadim Kačenka. Čtu to dobře? Ne, je to Vadim Kačenko. Aha, dobře, posaďte se k André. To začíná dobře. Dobře, nad Vadimem trochu slintám, ale ne tolik, co Lou. Vadim mě nedávno přiznal, že mě miluje, ale hraju si před ním na nedostupnou, ale mám strach, že se chytne Lou a ta bez váhání řekne ano. Proto budu muset trochu být dostupnější. Jo. Ahoj, Fal. Čau, Váďo. Ježišmarja. Lou byla ta největší krabice paletek na světě. Aha. Po vyučování. Crrrr. Končí hodina dějepisu a začíná se chodit hodně na obědy. Aha. A začíná se chodit hodně na obědy. Ale já na ně nechodím. Vždyť mě tam Lou nejvíc trapní a ani mi to tu moc nechutná. Váďo? Ano. Proč jsi šel sem na školu? Kvůli tobě, N. Chybila se mi. Ty mě taky. A co Kerry? Jak vám to spolu klape? S Kerry? S tou jsem se rozešel. Ale proč? Jsme pořád kamarádi, jen... Neměli jsme na sebe čas a tak jsme uznali za vhodné se spolu rozejít. Aha, tak to jo, nikdy bych se s ní nerozešel bezdůvodně. Na to si pamatuj dobře. Jako zatím tam není nic peprnýho a další kapitola se jmenuje Dítě? Mami, jsem doma. Dobře, zlato, přijď do kuchyně. OK. Tak co potřebuješ, mami? No víš, našla jsem si přítele. Přítele, cože? No a tady máš takovou obálku, ale rozbal si ji až v pokoji. Dobře, mami, řekla jsem to, ale asi už mi kutálela slza po tváři. En, já... Nic neříkej. Co jsi slíbila, to si nedodržela, jako vždycky. Že ti vůbec věřím. A utekla jsem nahoru do pokoje. V pokoji jsem se zamkla. En, otevři, prosím. Uslyšela jsem matčin pláč. Neotevřu. Tak dobře. Jen nesi otevři tu obálku. Už odešla. Neotevřu ji. Ať v tom jsou třeba prachy, tak je od ní nechci. No, tak já ji otevřu. Cože? Máma je těhotná a je to brácha, já ji zabiju. Matko? Ano. Jsi šťastná z toho, že budeš mít brášku? Já a šťastná? Si ze mě děláš prdel, ne? Slibovala se mi, že budu jedináček. Okamžitě N otevře, ozval se mužský hlas. Vy nemáte právo mi říkat N, tak mi říkají jen přátelé. A matko, ty mi už tak taky říkat nebudeš. Tady je v závorce pošahaný, já vím. Jsi snad hluchá? Máš tu kamaráda. Nějaký Vadim a chce jít s tebou ven. Jo, a jmenuji se Tomáš, mužský hlas. To mě nezajímá. Nebuď drzá. Vy mi nerozkazujte, jelikož nejste můj otec. Andro, je tu ten kamarád. Jo, jdu. Oblékla jsem se. Čus, matko. Nazdar. Hned jsem se litovala, proč jsem šla ven. Stála tam Gedulok s Nikolou a Vadimem. Ahoj, řekla Lucie. Půjdeme do parku? Řekla Nikola. Tak jo, řekla jsem celkem nervózně. Z pozorohu vyšel nějaký blondák. No a potom... Další část, musíme překliknout. A další část se jmenuje Promiň, prosím a děkuji. No a potom jsem zjistila, kdo je ten blondák. Byl to Martin. Schodil mě na zem. Pak Lucie a Nikola mě začaly kopat do břicha. A Martin jako třešničku na dort mě kopl do hlavy. Naštěstí nemoc silně. Asi 10 minut jsem byla ve vědomí. Asi v bezvědomí. Zavřela jsem oči a pak jen tma. Slyšela jsem vše tak tlumeně a tak jsem neuměla rozeznat, kdo to mluví. Takže prostě já jsem šla do parku s těma holkama a s Martinem a Vadimem a oni mě bezdůvodně skopali. V pohodě. Probudila jsem se v místnosti, kde byly přístroje. Píp, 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 najednou potom píp a samá tma. Zase všechno utlumené, sakra, nemůžu... Jsem to nějak začala prožívat. Nemůžu dýchat, sotva jsem popadla dech.
Najednou přiběhla sestřička a plno doktorů a já si v tu chvíli položila jednu zásadní otázku. Proč to udělal? A pak mi došlo, když jsem s ním chodila, tak mě mlátil a podváděl. Pořád mě nesnáší za moji chybu s Honzou, Mentem a Vadimem. Chci, aby mě znovu měl alespoň trochu rád. Možná si říkáte, jakou chybu s Honzou a Vadimem? Povím vám to, byl slunečný den a u Martina byl Vadim a Honza. Martin musel jet koupit k večeři pizzu a tak mě nechal s Mentem a Vadimem. Zeptali se mě, jestli chci něco k pití a já řekla, že jo. Když přišli, tak moje pití bylo růžové a jejich bílé. Když jsem pití dopila, začala jsem se uvolňovat a všechno kolem mě se točilo. Je mi to jasný, co teďka určitě přijde. Nevím, jestli to tady vůbec chci číst, doufám, že to nebude až moc nechutný. A já dostala chuť, jak to nazvat, podvést Martina a mít sex s Honzou a Vadimem. Kluci byli taky opilí a tak s tím neměli sebemenší problém. Normálně by protestovali, ale teď jim to bylo fuk, že zradí svého nejkámoše. Svlekla jsem se a oni taky, byli jsme před sebou nazí. Viděla jsem, jak se jejich penisy zvětšují před mýma očima. A dal si to umíte asi představit. Každopádně Martin se trochu zdržel na pivu s kamarádem a tím. Ale když přišel domů, tak my jsme spali v pyžamech v postelích. Martin o pár dní našel fotky se mnou, jak jsem před Vadimem úplně nahá a... Je tam Vadim a Honza. Od té doby se začal strašně opíjet a mlátit mě. Měla jsem modřiny po celém těle, ale já za to nemohla. Neopila jsem se schválně. Nejednou jsem zase viděla... A protože v nemocnici se nic zajímavého neudálo, tak se přesuneme do časů, kdy jsem už byla doma. Tak jo, takže tady to by bylo pro dnešní díl, nevím jestli díl, uvidíme, jak se vám to bude líbit, ale tady ten čas, nebo tady ta část, tady té fanfikce, nebyla až zas tak zajímavá, protože to byl začátek a ta fanfikce ještě není dopsaná, prostě nemá konec, takže kdybyste měli nějaký příběhy, klidně jenom prostě na jedno video, posílejte mi to na Twitter nebo kamkoliv, ať si toho všimnu, nebo prostě dávejte to na ten Wattpad a já to projíždím, jestli tam nejsou nějaký nový fanfikce a když tak ještě někdy něco natočím. Takže já děkuju, že jste se podívali tady na to video, mějte se hezky a ahoj! Teraz děpu, já už to nemůžu dozavírat, já mám nový objektiv a mám tady tu clonu a nejde mi tam dát ruka.